Matěj Kopecký, nejproslulejší z řady českých loutkářů první poloviny 19. století, je dnes zařazován do galerie našich velkých národních buditelů. Narodil se pravděpodobně 24. února 1775 v Lipčanech na Královéhradecku jako syn kejklíře. Vyučil se hodinářem a žil v Miroticích. Když ho požár připravil o veškerý majetek, rozjel se po českém venkově a začal hrát loutkové divadlo. Repertoár loutkového divadla tvořily hry historicko-vlastenecké, rytířsko-loupežnické a veselohry, které měly formu frašek. Matěj Kopecký upravoval také hry obrozenecké a dramatizoval oblíbené české pohádky. Hry však nezapisoval, hrál jako ostatní loutkáři z paměti a měnil je od představení k představení. Ve všech jeho hrách, z nichž jmenujme alespoň doktora Fausta, Loupežníky na Chlumu, Oldřicha a Boženu anebo Posvícení v Hudlicích, Blaník, Dona Šajna a další, měly největší význam improvizované vložky s Kašpárkem, který byl mluvčím protifeudálních myšlenek a kritikem národnostního a sociálního útisku. V buditelské a vlastenecké činnosti Matěje Kopeckého pokračovala jeho rodina i další naši loutkáři.